Ahoj, tady Eli a hrajme Žvovko Warlords of Draenor. Opět jsme zpátky na naší základně a máme tady, zdá se, že invazi. Ovšem napřed bych rád se ještě tady porozhlédl. Jo, už můžu konečně? Jo, výborně. Jo. A to je všechno prostě. Chápu. Takhle se to dělá. Dobrý. Proč ne? Tak, co tady mám dalšího? Ken Login. Shelly. To je určitě bomb Shelly z Iron Fury. Ne. Jo, nějaké ingredience, jsou nějaké ubosti tohleto. Hlavně to jde mimo, takže to mě teď asi úplně zajímat nemusí. Zkusíme tu invazi. Tak se podívám, co mi píše poštmistr. Myslím, že tady něco prodával, jo? Nepotřebuji. Tak jo. Nejobtížnější věc. Vzpomínky na Valheim. Ano. Vzpomínky na Valheim. Wow. Křížek se mi objevil na mapě. To vypadá hezky tohleto. Tam někdo pobíhá venku. No jo. Tak už to bývá, to je princip. Oj. Tak. Zákaz modem. Další přicházejí. Jo. To je zajímavá věc, že... Jo, to je lidský válečný pokřik, tady tohoto to už známe. Ale je hezký, že tady vlastně celou dobu odpočívám a zároveň tady bojuju. To je asi jak kdyby prostě člověk bojoval v hospodě, no. A nebo ve Stormwindu, no. To se není tak neočekávaná věc. Tak jo, teď mi to odpálí budovu a v takovém případě bych si ji musel opravit. To by bylo třeba zajímavý, no. To je jedno, jestli jsou živý nebo mrtvý. Jo, teď je prostě potřeba jenom vydržet. Taskou je, jak se to jako chápe. Pokud prostě stačí jenom počkat na nějakém místě x sekund, aniž bych cokoliv dělal, tak... Co to tam je nahoře? Relak nám pomůže. Nepomůže. On opakuje proti nám, co? Nebo oni ho zabili. Aha. Nemůžu... Můžu lítat. Máš smůlu. Horda! Co? Normální horda. No jo, to bude zábava. To máš skřete jeden. Co se tam děje? Jo, tady je medic.
Ne, to není medic, naopak tam ten potřebuje pomoc. Dobrý. Hm? A jo. Deadcore. Nic nebude. Nějaký moc velký, nemyslíš? Napřed se postaráme tady o tohleto a pak můžu řešit nějaký průrvy. Jsme tady pomoct kamarádovi. To je nejdůležitější momentálně. Chtěl? No, umírám. I need a medic. Dobrý. Tak. Už tady zatím popadali všichni. Ano, tak. Nic nebude. Relax taky nikoho nezajímá. No tak, já se snažím zabít. Dá zabít. Zachránit. Dobrý, stíhám to. Tak, to tady další potřeba mají pomoct tady. S relakem si poradí. A já si neporadím. Třebuju asistenci. Zbývá vydržet tam chviličku ještě. A není to jednoduchý, no. Zvlášť, že jsem pořád pod útokem. Dobrý. Tak, už mi zbývá jenom zabít ty, který tady zbývají. A je to. Haha. Stojí řve. Hej, dobrý den. Ježiš, singularita. Jo. Nechci si teď něco kupovat.
konečně pomůžu tady těm letěm. No, a je to. No, tak jsme si užili malou invazi. Ovšem, zvítězili jsme. Zajímavé, že by se bylo nějak selhat tady ten úkol. To je všechno. Tak fajn. Oh, Fiona, na zárek. Jo, mise vlastně, jsem si uvědomil, že jsem ještě neřešil moc. Přece už to nějaké další musí být, nikoliv věk. Jo, počkej, tady nejsou mise. Tady jsou budovy. A budovy taky můžu postavit, co by se mi hodilo? Stáje, Jako proč ne? Akorát, že koukám, že bych musel nahradit kasárnu. Jo, takže si musím... To jsem chtěl. Tak. A tady jsou mise. No jo. Krása. Je mi to k něčemu asi, jo. Zvláště, když tohle to zvládnou. Proč mi to tady furt vyskakuje? Dobrý. Sedmdesát pět, tak takový ano, má největší šanci, no. Budiš. A co tady? Sem dáme Fionu? Ne. Říkám, že to všechno má takovou šanci, no budiš, no ještě jsem tady Brumu. Tak dáme Fionu, no. Tak, já už to nebudu řešit radši. No krása, no. To je úžasná úkla tohle stejně. Dobrá, no. A vydáme se asi na východ. Jsou tam věci, které by se měly vyřešit ještě dále. Tady to vypadá, že bude zase... Jo, tady zase bude masakr, už to vidím, no. No, cpak je tady dole. Jo, tady toho... Tady jsou. Flux. Už jsem zapomněl, jak se jmenují tady tyhle ty potvory. No dobrá, tak zabiju tady vlčka napřed. To se bez tak nějaký Floriani nebo něco takového. Tak vedeme to všechno tady zničit. No jak to je. Napřed si poradíme s vlčkem. Jo, podlink, to je ono, no jo. Nikde nepochopil, proč podlink, co to vlastně jako značí. Pod je nějaká... Nějaká část rostliny vlastně, no, to je pravda. Zajímavé, že tady je tak nějak jako v pohodě. Vypadá zajímavě, no. Z těch vznikly ty sporelinkové. Sporegar. A Sporegar je frakce, no. Ty bytosti jsou sporelinkové. Tak jo. Můžeme jít. Nibbler. Promiňte mi to, žabičky. To je všechno. A ještě jedno vlčka, tamhle je stromeček. No, začnu vlčkem. Přijde mi, že ta funkce proti těm lagům, že se jako tvoří fronta kláves nebo příkazů, tak tady zrovna moc jako není. Co to nějak jako nedává do fronty, tak nevím. No. Oj, spory budou potřeba. No jo. To je zajímavé. Co se to vůbec ukazuje? Reaktant.
Tady je máme. Opět pozůstatky Zangaru. Ne, protože tady už zlaťák nic moc neznamená, ale... Proč ne? Ne, to je zajímavé, jak to člověk zpomaluje. Sporegon, Sporeon. Já protože říkají šílený král, no, protože tady uctívá ty spory. O tomhle to by taky mělo být v kronice víc. Jak vznikly sporlingové. Až na to dojde, proč bych tam ani ne, proč bych se nepodíval. Je to někde tady, no. Možná, že ta jeskyně je tady. Jo, tady je jeskyně, no. Oh. Uj. No tak jo, no. Ok, tam to bude jednoduchý. Když se mi tady jako docela zkušně podávají. To nebylo tak těžké. Vyřešeno. Jak tady je východ? Hehehe. Oh, dřevo. Tohle krok nebudeme řešit, ale na dřevo se podíváme. Ježiš, to je za tahle ta hudba. Ready to work je lepší. Co pak máme tady? Exile's Rise. Jo, se nám to zavádělo, chápu. They are the true Shadow Moon. Stay your weapons. This must be the messenger the Draenei prophet promised. Welcome. Tak to je dobře, že nám pomůžou. I know much of Ner'zhul. And yet, what days? I know him not at all. No, no, Ner'zhul se změnil. A dobře, že Rulkan aspoň přežila. Tady v této alternativní realitě. Zajímalo by mě, jestli se dostala do Azerotu nakonec. Společně se Maghar v Battle for Azeroth. No, nevím, nevím. Hop. No tak, nechte mi na pokoji. To pokračuje. Tady máme nějakého ptáčka na nebesích. Už to není ptáček, to je... To je zvrácenost. A jak to řešit nebudem už. Tady se nám někde ztratili. Dřevorubařové. Se mezi tím dám tady papání. No, dává se mi to do inventáře. Tam taky k ničemu asi. Tak jo. Tady už jsem byl předtím.
Co ty, Floxy, co mi povíš? Ne. No jo, tak jdeme dále. Teď tady všechno proběhnu. Věru. To se rýmuje, ne? You found a weapon a friend might feel. Ano, a friend might wield. You find more answers in the field. You found the armor, no friend in reach. You find more clues at the beach. Oh, beach. Their mountain is dead. They must be saved. Your final clue is in the cave. No jo. To si pamatuju tohleto, ale... Aha. Tam taky uctívají ty sporelingy a ty spory. Gloomshade Grotto, o, to je měsíc. Z toho by měla Elumna radost. No, ty rande, ten spíš. Je hodně velký, ty. Tam bych se chtěl podívat. Říká, že už to taky neexistuje, tohleto. Tady máme jeský nízko. Smutný příběh. Nicméně já jsem lovec démonů. Je mi líto. Dobrý den. Já na ně můžu šáhnout. Zase, že nemůžu. Teď už je tady úkol. Mám úroveň 38, krása. Tak jo, jdeme zabíjet všechno. King Deathbloom, těch je tady docela dost, no. A škoda, vypadaly tak roztomile, no. Hej. To je zatím jenom jeden, ale až jich najdu víc pohromadě, tak to bude něco. Tady jich je hodně pohromadě. Tak jo, teď to bude zajímavé teprve. A teď už možná ne. No dobře, no. Už tady sice být nemusím, ale proč ne? Nevím, že tady vše tím vypadalo tak bezpečně. Ačko z nich vypadaly jenom tyhle ty věci. Tyjo, připomíná mi to v Pandárii, tam byly taky takový duchové, i když nevypadaly vůbec takhle. Ale také vypadaly zajímavě. Tak, zachráníme tady veverky. Tady je bor. Ale pak jsem připlul. To nevím. O, tady jich je. Tohle nikdo nepřežije.
jasne. Ne, no. A to ještě není všechno. Musím ještě pomoct tady kamarádům. No budíš, no. Kdyby by se jich mohl zabít ještě víc. A kdyby mě už nechali na pokoji, jak bych se nezlobil. No dobře, no. Já jsem vůbec démonů. Akorát, že tohle nejsou démoni. No, můj čas přijde. Kdyby se myslel, bych mohl to talánout, jo, už. Nevím, no. To je humanoid. Tak, vyřešeno. No a ještě musím najít krále někde. No. Tady koukám toho, jo, tady je toho hodně. Tak to tady pročistíme všechno, no. Když možná jsem mohl začít tady tímto napřed, no, co? Co na plat? Jsem jdu správným směrem. Tady jsou všude různé jeskyně. Tady je jeskyně. Jo, to musí být ono. O. Hezká věc. To mě docela zajímalo, co je efektivnější, jestli stín nebo fel. Co mi v tomhle případě pomůže. No, asi mi pomůže nepřežít, to je jako první. První asi věc, dobrý. No a tam je Blackrock, se musím vytěžit. Přece jsem si jich všimnul, no. Ošklivá věc. Dobrý, tady jenom sbíráme květinky. No, no škoda, že nejsem... Jsem prý v souboji. Nevadí. Teď už jsem v souboji. A chudáci. No, no, stín. No, normálně přivolal. To je zajímavé. Tak. Vše je vyřešeno. Tady je víc hezkých věcí. Jsem si úplně nepomohl, ale budiš. No fajn. Ještě pojďme na toho krále. Tak, já už se blížíme na místo. Dobrý den. Nic nebude. Vážně. Nemám co bych s nima dělal, nemůžu. No, to bylo dobrý. Hehehe.
eat your friends, then eat you. Úplně nevím, jestli to je jako příkaz, nebo jestli to byla předzvěst. No. Tak jsem našel Shelly nakonec. Mám za to opět krásnou věc. A Shelly se ke mně přidala, výborně. No fajn. Tak jo, ještě se vrátíme zpátky k tomu klanu. Oni zabili manžela. No jo no. Jaký totem by tady měl být? Asi jsem na špatném místě. Ha, tyhle ty... Tohle to je zajímavá orkská architektura, když na to dojde. Jo, tady je akorát True Iron. Jo, v Outlandu je krásná architektura těch orkských staveb, ale tady nikde tady tyhle ty stavby nejsou. Tady je úplně jiná architektura, no. Já nevím, kam mám jít teď. Musím se asi podívat líp. In the cave beneath Exile's Rise. Nějakou jeskyni tady hledám, ale... Tady těch jeskyní až moc. Tolik k tomu, no. Ta jeskyně určitě není. Řeknu beneath. Těch jeskyní tady už bylo nějak moc, no. To je hora Kragur. Jo, mapa se dá přibližovat. To bych možná mohl využít. Občas. Aspoň díky tomu zjistím, kde je vchod do té jeskyně, protože tady bych ho fakt nehledal. Já dobrý. Jsem se zasek na stromě. Tady to máme. Tady je to ten. Jednoduchá věc. When the Iron Horde came, they gave our clan a choice. Join them or die. Fair enough. My husband Ner'zhul chose to save our people. He joined the Iron Horde, but they asked of him a heavy price. They said, "What good are stars and visions against steel and powder? Make a worthy offering, or your people shall die." So Ner'zhul turned to the silent void. He broke the ancient laws and drew upon the dark star. I pleaded with him to stop, but he would not turn back. By breaking this stone, he forswore all loyalty to our ancestors. You must do what I cannot. Stop Ner'zhul. End his madness before it is too late. The Shadow Moon Fortress is sealed to outsiders, but this keystone will allow entry. Good luck, hero. Go. Rukam. Do what must be done. Tak jo, díky. No super. A řekl bych, že tohle to asi zase na tuto epizodu bude stačit. Takže děkuji za pozornost a příště na shledanou.